Jo. Dobře. Luďko, co píšeš? Pinka, Danka, Kuba, Islandu, Helo. Budeš dávat pozor, nebo tě mám to pro... Reykjavik. Reykjavik. Hlavně to Švédska, Ryška, Honza, Stockholm. Hlavně město Belgie, Jirka. Jako vědomatý paměti Belgie. Brusel. Aha. Itálie. Martine. Portugalsko, Mišo. Jana. Francie. No. Takže vrátíme se na sever Evropy, kdy jsme posledně si trošičku charakterizovali přírodní poměry, říkali jsme skandinávské pohoří, říkali jsme fjordy, cože je to fjord, Nikolo? Fjord je. Kristina. Ano, horské, hluboko zařezávající se do pevniny, zálivy, kde třeba je různý trajekty. No, trajekt z jednoho břehu na druhý, třeba, anebo přes ten záliv. Podnebí se říkají, že je celkově chladnější, ale se nám tady projevuje velký front a jeho rozměrný účinky vlivem něhož také na západních chladných padne největší množství srážek v Evropě. Tak, ještě jednou věc jsme si neříkali, ale když se podíváme tady do mapy na severčí do Švédska a do Norska, to by se mě mohlo říct i všechno. Říční síť. Kasko. Tam hodně, jaké se řeky budou. Jaké jsou. Se na ně podíváš. Ahoj. V podstatě jako rovnoběžně, ten šok, že jo. Je to. Jaké to budou ještě? Nahrávám. Nebudou.